Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Star Wars Battlefront. A dneska máme speciální úkol, a to získat novou kartu Escapist, která se objevila na tom marketu, kterou nám zadává Jabba Hutt, takže to bude rozhodně sranda. Hrajeme teda na Jakku a hrajeme... Tentokrát nebudu vybírat si žádný vlastní challenge, nebo co jste mi psali do komentářů. Tentokrát to vezmu hezky z gruntu a budu hrát v podstatě sám za sebe. Myslím, že jednou za čas to takhle neuškodí, protože už mám těch challengeí taky trošku plný zuby, protože nemoc si zahrát svým vlastním stylem v těch hrách, to mi moc nesedí, protože vemte si, že pokud chci nějakým způsobem obstojně hrát v rámci toho let's play, tak s tou zbraní musím minimálně týden běhat, abych se s ní trošku naučil. A to je něco, co... Ne, že by mi to nešlo, nebo mě to nebavilo zkoušet nový zbraně a tak dál, ale upřímně řečeno, sakra, vyhodil mi dolů v tu moji minu. Sakryš, to je zlobivák. Ale znáte to prostě, když si chcete zahrát, tak občas si chcete zahrát i s tím, co máte nejradši a s čím vám to jde. Takže přesně kvůli tomu tady mám E11, svoji milovanou pušku, i když později objevenou a... nebo blástrovou pušku, tak. A pak tady mám pulzní kanón. Tak. Je to pro mě docela nezvyk, protože tenhle týden jsem opravdu hrál hlavně Battlefield 1. A tam je to ovládání úplně o něčem jiným. Ta hra odsejpá úplně, ale úplně jinak. A celkově je to strašným způsobem jinačí. A kurňa Dengar. Aspoň za 150 damage, to je dobrý. Jako ten, kdo tvrdí, že Battlefield 1 je obkopírovaný a přeskinovaný Star Wars Battlefront, tak buď ani jednu z těch her nikdy v životě nehrál, nebo je prostě idiot a úplně zbytečný hater. Protože ty hry jsou opravdu úplně odlišný, jak co se ovládání týká a tak dále. Jediný, co tam je, takže běží na stejném engineu, což znamená, že Battlefield 1 vypadá opravdu moc pěkně. A upřímně řečeno, myslím, že by si větší hejt zasloužila ta hra, kdyby vzala právě ten engine ze 4 nebo z 3 a udělala prostě CTRL-CTRL-V. Ale dost už o Battlefieldu. Pojďme si zahrát zase Battlefront. Čus, jo, ty jsi vybouch. Ale tamhle ta ikonka toho mýho kolegy mi velmi připomíná ikonku u koně a u medika a tak dál z Battlefieldu. Ale ty jsou vždycky jenom... Ty jsou bílí, jo. Čau Dengare. Nechceš se mi podívat do očička? Z očička do očička? Ale jinak pro tu novou kartu musíme zabít 5 vojáků tím, že je sejmeme pažbou. Takže na blízko. A musíme získat tuším 8 ocenění za obranu uplinku, proto hrajeme na Walker Assaultu místo nějaký malý mapy. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Upřímně řečeno, jsem to málo napral tamhle. Proč mu nic neubral? Proto upřímně řečeno, nevím, jak mi to půjde. Předtím jsem měl mapu na Endoru, protože já vždycky odehraju jeden zápas předtím, abychom měli celou mapu vlastně v rámci toho let's playe. Takže se snažím to udělat takhle. A předtím byl Endor a tam jsem zabil tyjo asi 10 lidí. Tím, že jsem jim dal prostě pažbičku, ale teďkon se mi to prostě z nějakého důvodu nedaří. Ale znáte to prostě, natáčení a realita hraní jsou dvě úplně odlišné věci. Zase mě zabil Dengar. Já toho chlapce prostě nemám rád. S tím jeho velkým kanónem, co si asi kompenzuje, co? Dengare. Au. Achich ovej, achich ovej. No,
Jednu věc s Battlefieldem to má společného. Taky tady příliš jako na rozdíl Battlefieldu technicky jde zvedat lidi, když jsou mrtví, ale tady to nejde. Ale v Battlefieldu to stejně nikdo nedělá, protože ta mechanika tam je nějaká rozbitá či co. Parra parra. A tam má nějaký power up, hodil by se, ale nikdo nám ho nedá. Jsou to škrti. Paradadada. No tamhle je nějaký kámoš, takže to budeme riskovat. Hezky, berem charge, protože jsem si nenakoupil, protože šetřím na skin nějakého toho mimozemštěna pro nějaký z dalších dílů, kde máme nějakou challenge hrát za, už nevím co to bylo, nějakýho fufouna. Prosím, ať to není karty vyměnit. Ne, disruptor, nice. To se hodí, až tady začnou vystrkovat růžky kamarádi s ATSTčkama. Nesnáším to! Nesnáším to, co udělali s tím půzným kanónem, že vás to prostě pošle někam úplně do háje, když se pohnete byť jen o centiák. Můžeš, já ti to říkal. Ty jsi mě neposlouchal. Au. Dobře on. Ano, taky jste 21 Bčkem, no. Jsem moc šancí neměl na takovouhle vzdálenost. Ale musím říct, že jako držíme se celkem dobře. Černý Stormtrooper nemá šanci. It's my precious. Tadadadada. Někdo tam vyhodil někam tamhle Viper droida. Ani jednoho jsem z toho netrefil, jo. Ani toho Imperiála, ani toho droida. Je něco schnilého ve státě dánském. Že by moje muška? Ne, sebrali mi můj power up. Já ho měl podepsaný. Tyjo, běžte do háje s těma Viper droidama už. My tolik R5-ek nemáme, nebo R5-u, nebo co to je? Tyjo, že bychom si vzali. Tak si nevezmeme A-Wing, no. Hlavně s tím uteč někam dozadu, aby ti to nikdo nevysebral, ty. A tamhle vzadu. Se blíží nějaké nebezpečenství. Už ho nemůžu sundat. Tamhle nahoře jsou. Pozdravuj. Comeback bonus. Nesnáším, když dostanu comeback bonus. To znamená, že jsem se předtím nevedl vůbec dobře. Nesnáším asistence, když mi to někdo takhle těsně vyžere. Vidíte, teď by se mi hodila ta disruptor rifle. A vidíte, zapomněl jsem si vypnout Skype. Hruza. Hruza dneska rohlíku. Dneska dostáváš tělo za natáčení a přípravu na natáčení tělo s lepším přihlídnutím tělo trojku. Trojku s odřenýma ušima jako. Spíš se už blížíme ke čtyřce. Ale jenom, že máš krásný oči, tak ti říkám, že ti tu čtyřku nedám. Jenom pro tvý krásný oči. Tělo, toho se mohl sundat pažbou. Nesoustředím se ani 5 minut. Walker is exposed. Push! Zase nic. Ta hra je na mě nějaká rasistická. Přitom jsem jasně prostřelil těma šprušlema. No tak ty tady budeš dělat frajeřinky. Oho. A pan Vader. Aha, zkus odrazit tohle, kámo. Tak to jsem zvědavý, jestli teda dokážeme sundat ty Walkery, i když asi jo, protože pak tam přijde, pak tady vlastně na téhle mapě jsou ještě ty speedry, takže to je celkem v pohodě. Protože snad na Endoru jenom nejsou, že jo.
takže tam je to dost těžký, no, jsem Batwalker. Ale zase na druhou stranu je tam jenom jeden, takže... No, no tak. Šprušle, blbý. Šprušle. Já snáším šprušle. Někdo si tu hraje s mušketou, dobře pro něj. Ta-da-da-da-da-da-da. Sakra, proč jsem s tím takhle blbě škubnul na poslední chvíli? Au, něco mě trfilo. Termální detonátor. Jak si vedem? Escape artist 0%, logicky. Koumes, 9-12. To není úplně super, ale taky to není úplně zlý. Parada, da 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 padam pam padam pam pam padam pam padam pam pam. Další pán na holení. Co vsadím, že dneska mám víc skillů plusní puškou než... To snad... A jo, vejdře. Tu máš. Ha, odrážíš teda pívku, A ty si neumíš uhlídat záda, co? To seš... Wow. To je brdě, to jsem jako šel tý střele ještě naproti, ten krásný výbuch v luftě, jo. Musím říct, že spektakulární ohňostroj. Luku, zabij svého otce. Ne, to nemůže být pravda. Luku, zabij svého otce, okamžitě. Jinak nebudeme kámoši. Ty šmejde, temnostranovej. Ha. Au, něco mě trefilo. Něco mě kouslo! Hele, máme prvního, super. Máme prvního pažbou. To je výborný, přece. To je to, co jsme chtěli. To, co, o co jsme celou dobu usilovali. Ups. Já se s tebou nechci kamarádit, ale... Se nechci tady kamarádit s ATSTčkem. To není moc dobrý kámoš, jen tak mezi náma. Je takový velký, pochoduje. Může vás klidně zašlápnout, nebo zabít. Raději si volím přátelé, kteří jsou mi rovní, ne? Kteří mě převyšují a chtějí mě zabít. Vidíte to? Vidíte to? A kdybych mu řekl, že jsme kámoši a zabil mě, tak tímhle kamarádství prostě ruším. Ale škrtněte ho ještě někdo trochu. Chce vypadat strašně drsně, že jsem sundal ATSTčko plůzní puškou. Bohužel se mi to nepovedlo, ale to nevadí, stejně jsme se ho zbavili. Další orbital strike. Wow, rohlík na poslední chvíli vyvázl. Co to máme? Kanon, úplně k ničemu. Prostě na Jakku je kanon úplně k ničemu. Já doufám, že naši chlapci v zářivých a těch zářivých speedrech jsou připraveni ke zničení čehokoliv, co se na ně vrhne, protože budou potřeba a budou potřeba sakra hodně. Can deploy here, headshot, bonus, orbital strike, no neber to. To ty prachy, je to zadarmo. No, já vás tu moc, všechny vás zabiju. Au, já ještě žiju. Haha, máme dva. Dva ze tří jsme zabili a z toho jednou pažbou. Haha, výborně. To znamená, že máme dva z pěti pažby. Pažbičky. Dvě z pěti pažeb. A dejte si pokoj s těma Viper droidama. A mám taky necput, jo, jakýkoliv power up já mám. Vážně, Paralympics. Nemáš být na Paralympiádě, čověče. Tak, Y-wingy přicházejí. Doufám, že na scénu přijdou i naše speedry, protože budou potřeba.
Ale no tak s těma orbital strikama už běžte do háje. Ježíši Kriste. No tak. Golf. No. Ty brďo, my prohrajeme. My normálně regulérně prohrajeme, protože... No. Alespoň jeden teda možná dáme, tyjo. Možná. S odřenýma ušima. Ne, ani to ne. Prohra je naše! Nicméně zkusíme to teda ještě za druhou stranu a uvidíme, jak nám to půjde. Well, yeah, here I am. A jsme tady a jdeme teda se pokusit vykotlit pár rebelů. Tak. To je z toho nic nechci, tak výborně. A jdeme na to. Jdeme na to. Hrnaně morho. Vrum. Ano, to byl testovací výstřel. Abych věděl, jak prostě se s tím střílí, protože jsem s tím teď jako třeba 15 minut neběhal, nestřílel. Tak jenom bych věděl, jak to teda střílí. To X-wingy. Wow, wow. Ty brjo, úplná eskadra rouk, jo. Úplná eskadra rouk. Parara, parara. Čus. Hele, děláš si to zbytečně těžký. Aha, já nemám... Sakra, sakra, sakra. Já zapomněl, že nemám ten... že nemám jetpack. Ups. Nebo spíš jumppack, abychom byli přesní, protože jetpack má... Mám Boba Fett, my máme pouze skakací, máme jenom kratoučký, ani ne vteřinový zážek, zatímco Boba Fett má možnost i regulovat jeho sílu a může doletět na mnohem větší vzdálenosti, než jsme my. A to my zkrátka jednou ještě s naším dostřelem nemůžeme. Puc. Za odměnu, že jsme ho tak hezky trefili, když jsem ho mohl trefit hezčejc třeba do hlavy, to by bylo mnohem lepší, tak jsem dostal štít. Dobrá ráno, ty, ať to byl kdokoliv. Půš, jsem vám to vypnul. Šup, se ty dostal do držky. Dostal do držky, dostal do držky. Ani to nečekal, ani to nečekal. Ale oni si to nechají takhle vypnutý, jo, na dlouho. Ty jsou víc hardcore, než bych čekal. Od takového týmu jako... Přece jen povstalci, že jo, člověk by řekl I rebel a prostě tam budu házet jednoho mimozemštěna za druhým, protože no rasist. Hele Bobo, stál jsi mě jeden výstřel z toho. Z pulzního kanónu, ten mi teď dlužíš, je ti to jasný. Jako seriously, co dělaj? A musím říct, že to neustálé upozorňování na to, co dělá můj kolega, můj parťák, tak je dost otravný. Nepotřebuju to vědět! Za chvíli tam bude i oznámení, ty brďo. Váš kolega z Teky zahodil ovladač. Což by bylo aspoň vtipný a originální, ale to, že používá kartu přes celou mapu, vidět nemusím, když se nedrží pospolu. A že je v ohrožení života, taky nepotřebuju vidět přes celou mapu. To je tak mezi náma, jako... Ne, ty jsi to přežil! Je to Ježíš! Para, para, papa. Haha, pulzní kanon! Awesome! You will never stop the power of the Empire! Hohohoho, my je tady prostě rastíme, úplně jedna báseň. Už mám sniperku, mám. Pulzní kanon na prodej, kdo si koupí jednu ránu do zádíček, nebo třeba do hlavičky, do čelíčka, co? Krásné zelené barvy. Au. Kamaráde, ty s tím X-Wingem lítáš, jako by ses v něm narodil. Ale štve mě, že jsi mi zrušil ten killstreak.
Takže po prvním... po prvním kole nejsme ani škrábnutý. Ale oni už mají hrdinu. Mají Nina Namba. Dobře pro ně. Pozdravuj. Haha, jak vylez a jenom dostal. A boreček, jo, nečekal, nevěděl, buš, a chcípnul. Tara, tara, místo X-Wingu už lítaj A-Wingy. Pšt. To jsou sneaky, na one can see me. Tak to, že to přežil. Cheater! Nebo jsem to neměl plně napumpovaný, to je jaký možný. CM pulzní puška. Taratatarata. Tak jdeme tady na parťáka, proč ne? Tara, o ty brjo, to mi pomůže tohleto. To mi pomůže tohleto. Taratatarata. Šups. Kdo se těší na Rogue One? Já se těším na Rogue One. Kdo se netěší je pukavec. A nebo kdo se netěší je rebel, tyjo. A tím pádem se těší. Au! Nina Nambe, seš dobrý! Tarata tarata ta tarata tarata ta. Hele, tamhle je TIE Advanced, mohli bychom ho zkusit, co vy na to? Hele, stejně líp už si výst nemůžeme. Nebo hůř. Nebo líp, to je celkem jedno. Ale sejmout pár A-Wingů by mohla být sranda. Nebo pár A-Wingů sejme nás, to je celkem jedno. Tady něco vylétává do oblak a snaží se udělat mou patentovanou taktiku. OK. A mojí taktiku orlího útoku. Ale nikdy, prosím vás, nikdy neběžte do přímého útoku s takhle s těma lidma. Ach bože, kamarád objevil bug a tak do něj teď bude mlátit. Ale když to ani nepřirůstá, tak jako se na to můžeš vykašlat. Right? Občas je s těmi kolegy takový těžký pořízení, no. Tamhle nahoře je rebel. Tamhle někdo nám střílí do písku. Jsi tak nějaký rebel. Ale tady je nějaký power up, tak ho vezmem. Co horšího se může stát, že to bude jenom zase výměna karet. Para. Ale no tak. Rohlík je levej, tyjo, jak doprava točený schody, fakt už. Už bych měl asi přestat chlastat. Trošku mi to ničí mušku. Super, úplně vyplejtvaný. Vyplejtval jsem kvůli vám. Jeden termální imploder. Jste z toho šťastný? Já teda nejsem. Já vím, že uplink must be deactivated, ale ty odejte mi k tomu prostor. Ale další. TIE Advanced, to někdo říkal, že bych měl víc brát vozidla. Tak když už ho tady máme další, tak proč ho nevyzkoušet, jo? Tentokrát snad trošku inteligentní než minule. Pokusíme se neletět na něj úplně přímo. Puta puta. Puta puta. Aha. Letecká akrobacie. Ups. Tak, výborně. Aha, rohlík se vyhnul smrti. Prozatím. Když by mě zajímalo, kde ten prvít je.
Tak, zpomalíme si, podíváme se dolů. A nic nevidím. Tamhle už ho vidím. Wahoo! Přihlížel jsem jeho zkáze, ačkoliv jsem nebyl její upřímo účastníkem, ale i to potěší. Sice nevím, jestli to někomu může něco udělat, ale tak proč to nevyzkoušet, že? Watch your back, pryč! Speed boost! Oho! Mě nedostaneš! Já se zadarmo nedám! Budu kolem tebe kornoužit a manipulovat s rychlostí, takže se z toho zblázníš. Tak pojď, potřebuji tě dostat před sebe. Dobře, nepotřebuji tě dostat před sebe, potřebuji... Tak, potřebuji se otočit. A snad tě dostat. Tak kde seš? Proč se nemůžu účastnit tamhletý bitvy, která vypadá na hře mnohem líp než tahle? Au! Zase se dostal přede mě a hezky mi nakopal pozadí. Para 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 papa. Ale už bych se zase mohl začít soustředit na hraní pořádně. Ne na to, že na mě vyskočily dvě okýnka, že mi někdo napsal na Skype. To řešit ne, teď nemůžu. Tak. Ty brďo, ty nás škrábli teda. Tak, trošku jsme jim škrábli my, zase na oplátku A-Wing. Tak kde pak jste, rebelové? Ale když jsem to změnil dřív, než došlo k tomuhle. A jak to, že mě zase ohrožujou tyhle ty... orbital strikey. I to je nefér. To je nefér. Jak to, že kam přijdu, tam je orbital strike. Puta puta. Puf. To si děláš srandu, rohlíku. To si děláš srandu, takovouhle levárnu udělat. Rohlíku, doufám, že se stydíš. Stydí se veškerá část mého já teda. Tak, zase comeback bonus, jak jsme na tom vůbec? Z toho 7-8 to není vůbec blbý na to, že máme comeback. Je pravda, že ta první hra se nám extrémně vydařila, potom už to s náma šlo trošku z kopce. Trapet. To teď to tady samý orbital strike lítá. Musíš ohejbat ty, povstalkyně. Jedna, povstalecká. Stejně prohrajete, přijmi svůj osud a buďme kámoši. Kámoši jak hrom. Co povstalec a tom? Johnny Sniper, tyjo, to mi něco říká. Divaj. Divaj, davaj. Ještě by to chtělo ohlídnout se, kde to vůbec, že jsem. A jako asi... zjistit, jaký je teda nejlepší vektor útoku, protože útočit takhle... Oho! Yes! 10 kilů s jakoukoliv star kartou. Daily challenge, alespoň nějakou challenge jsme získali dneska. Pozdravuj. Dobrej. Aha, card refresh nepotřebuji. Chcípneš. Au, tak jsem chcípnul já, protože jsem se chtěl snažit, jsem se snažil frajeřit s pulzní puškou, no. To machrování. Shoot on sight. 15-12, jo. Dobrý, a zase nám zabil Paralympics. Co přijde dál? Zabije mě malá korejská školačka? Nebo jak to bylo ve Futuramě? Nebo to byly japonský holky? To netuším. Ale myslím, že korejský. Malý korejský holky, že to byly. Pak museli chudáka Bendra přetaktovat.
Ha, tu máš, Skywalkere. Hezky do zádě jsi to dostal. Nebo do zátylku. Ale řekněme, že spíš do zádě, protože jsi přežil. A já jsem se sotva zrodil, nebo objevil, tak jsem hned dostal tou krasavicí, což je super. Občas si říkám, jako by nemohli zavíst alespoň jako dvouvteřinovou ochranu po spawnutí, nebo takhle. Stejně tahle hra není e-sportová a není to... A je to arkáda jako blázen. Takže by to nějakou takovouhle ochranu chtělo, protože opravdu někdy... Někdy to bývá strašně brutální. Zrovna teď se rozhodne, že se pohneš. Že ti není hamba. Že mu není hamba, že jo, lidi? A vystrčil z hlavu a umřel, no. No, další, co vystrčil hlavu a umřel. Není vám hamba takhle vystrkovat hlavy a umírat? Budeš. Přeřál ses. Blbej blaster. Blbej blaster. Parararararararara. Rebel bombers are making their attack run. O, si děláš srandu. Já mám tyjo... Na začátku, jak mi to s tou plůzní puškou šlo, že jsem měl pocit, že mám víc skill plůzní puškou než normálním blástrem. A nakonec, tyjo, boom, vyrojí se z toho... absolutní neschopnost cokoliv tou plůzní puškou trefit. Uhni, děkuju. Yes, někdo mě trefil DLT-19. Jej! Tak. Au. Nepřátelský Orbital Strike. Těch jsem si užil hodně. A vítězství je naše, alespoň jedno. Takže, to bude z dnešního Let's Play všechno. Já doufám, že se vám dneska líbil. Mějte se krásně, skladejte básně a nechť vás provází síla.